Je právě poledne. Říkal jsem si, zajedu si na ryby, konečně po měsíci práce. A přijedu tady, nevíte, tady je chvíle se na rybovce, všichni tady mízí, vlastně jsem tady přijel, jako vždycky, takže budete na rybách a bude pršet, tak si vzpomeňte na mě, protože já jsem 100% na rybách také. Takže uvidíme, jestli vůbec vyjedeme na vodu, ale určitě jo, jenom počkáme, asi to trošičku uklidní, pak jim snad dáme. Počasí je takové nevyzpytatelné, 20 minut je strašný hic, pak se zatáhne, pak trošku prší, pak zase fouká zleva, pak zase zprava. Pro Soudce je to takové 50 na 50, tak uvidíme, jestli nějaké uvidíme, jestli něco chytíme. Takže zkusíme tady na této řece něco ulovit. Takže jdeme na to. Včera strašně pršelo, dneska jsme vyrazili na ně, bylo to také nic moc, teďka přišel konečně pěkný záběr. Takže se trošku pobavím. Je to super. Je to lightový prut. Takže krásně si to užiju s tou rybou. Pěkně kope. Je to super souboj, když mám takový citlivý prut na to. A nejsou tu tak velké ryby. Jo, krasavec. Já. Tak. Tak. No, už se trošku vysiluje. Ale já taky, protože guláš jsme měli včera z Lidlu a to mi moc nesedlo. Jo. No. Tak. Parádička. Tak co, kluku, už půjdeš? Krásně, zo. Nechci být zase celou cizu. Tak si suka dám na plachtu. Hou, divočaku. Já myslím, že super rybka.
babička se povedla. Takže u mě dobrý. Takže sumka pustíme zpátky. Tak, kluku, díky. Tak, a zase příště.